Kompromis s novou teologií Rozruch způsobený novou teologií bez pochyby vyvolal nesmírné znepokojení ve vedení církve. V Austrálii i v Americe nabylo takových rozměrů, že bylo uspořádáno množství konferencí v úsilí o vyřešení problému. Nakonec bylo rozhodnuto, že zájmům Austrálie poslouží, budali doktor Desmond Ford Vůči zastánce nové teologie přemístěn z Austrálie do Spojených států. Roku 1977 převzal doktor Ford místo v teologickém oddělení koleje v Pacifickém združení v Kalifornii. Tento krok provázela mnohá vážná varování těch, kteří doktora Forda dobře znali. Také my obaj jsme byli mezi varujícími. Již v říjnu 1975 varoval Colin předsedu koleje Pacifické unie, že doktor Ford by mohl rozštěpit školu. Varoval také jednoho z předsedů generální konference, který ho však ujistil, že věc není tak složitá. Viděl Forda jako velkou rybu v malém australském rybníku. Byl přesvědčen, že pokud, se Ford dostane do Spojených států, bude muset měřit své síly s vynikajícími profesory na seminářích a kolejích. Pakže se stane malou rybou ve velkém rybníku. Kolinova odpověď se ukázala přesná. Stane se velkou rybou ve velkém rybníku. V celé Americe není jediný teologický mozek, který by se mu mohl rovnat. Je nepravděpodobné, že by zástupce předsedy opravdu uvěřil tomu, co Kolin řekl ale následné události potvrdili předpověď. Ruzel také několikrát varoval členy generální konference v Austrálii. Mnozí vedoucí vůbec neviděli, že nová teologie je již rozšířena po spojených státech, ačkoliv její pravé povaze ještě nikdo nerozuměl. Jednoduše vyplavala na povrch za fascinujícího působení doktora Forda a zčista jasná byla tady na mnohých našich kolejích najednou učili teologové vyškolení na univerzitách odpadlého křesťanství a předkládali tyto bludy tak, jako by byly boží pravdou. Tisíce mladých lidí byly tímto okouzlením podvedeny. Novou teologií jsme ztratili stovky kazatelů, činovníků církve a tisíce dalších členů. Snad ještě vyšší závažností je fakt, že mnohem větší množství těch, kteří novou teologii žijí, zůstávají dál v církvi. Mnozí v nich zastávají místa, na kterých jim bude velmi nesnadné přijmout prostá prohlášení evangelia tak, jak jsou uvedena v Božím slově a svěřena církvi adventistů sedmého dne. Celý spor byl rozjítřen na schromáždění v Glaceirhu v roce 1980. Tam doktor Ford dostal příležitost obrany svých postojů k prorockým výkladům v přítomnosti více než stovky předních církevních činovníků a profesorů. Pak následovalo neobvyklé přátelské prohlášení před schromážením v adventním fóru v Angvinu, ve kterém doktor Ford popřel, že by kdy věřil v poselství svatyně tak, jak bylo podáváno církví adventistů sedmého dne. Do tohoto schromáždění byly vloženy doslova stovky tisíců dolarů. Přesto otázka, která tam byla probírána, výklad proroství, byla pouze malou částí problému celkového. Hlavní body Evangelia, ospravedlnění zvíry, spasení, přirozenost člověka, lidství Kristovo, podstata hříchu a další Fordovi odchylné postoje nebyly přímo diskutovány. Ve skutečnosti bylo všeobecně přijato, že ačkoliv se doktor Ford odklonil od prorocké interpretace, postavil před náš lid nádherné teologické pohledy na otázky spasení, evangelium a ospravedlnění zvíry. Nic nemohlo být vzdálenější pravdě. Fordova teologie je prosicena augustiánskými bludy. Je nemožné vyznávat učení o ospravedlnění zvíry a současně popírat poselství o svatyní. Když bylo rozhodnuto o zbavení doktora Forda církevního zaměstnání, byla celá situace všemožně jitřená různými veřejnými prohlášeními na obou stranách Pacifiku, v USA i v Austrálii, včetně prestižního adventního časopisu Ministry. V tomto časopisu se zdůrazňovalo, že schromáždění v Glacier Weave které zaujalo pevné stanovisko proti prorockým interpretacím doktora Forda, se netýkalo otázek o sprlnění zvíří. Avšak bludné postoje doktora Forda ve věci o sprlnění zvíří podporují jeho stanoviska ve výkladu proroctví. Nedocenění této skutečnosti bylo nejzávažnější chybou. Časopis však způsobil další škody tím, že prohlašoval Fordovi příspěvky o ospravedlnění zvíry k naší věruce zabáječné. To vyjevilo naivní přístup k teologické důslednosti. Naznačilo to, že někteří z našich vedoucích mají jen malé ponětí o uspořádání nové teologie a všech sporných bodech, jež přijala. Také se tím ukázalo, že někteří vedoucí jsou ochotní přijímat, ačkoliv jistě nevědomky, směs pravdy a bludu. Znovu je třeba zdůraznit, že je zcela nemožné přidržovat se bludu o svatyni a přitom být v souladu s písmem v otázce o zvíří, zvíry, protože obě pravdy jsou neoddělitelně spojeny. Zatímco někteří vedoucí to viděli jasně, jiní, což dává podnět k hlubokému znepokojení, tuto skutečnost nepřijali osobním rozhovoru doktor Ford souhlasil z celého srdce, že pokud měl nesprávný postoj k ohledu prorockého výkladu, mýlil se i v otázce zásad spasení. Alespoň on sám nebyl slepý k tomuto rozhodujícímu vztahu. Od schromáždění v View však bylo pouze málo učiněno k nápravě tohoto rozdělení. Výsledkem toho je vysoká pravděpodobnost, že hlediska nové teologie pronikla myšlením a způsobem víry většiny kazatelů a členů církve. Tragédií na tom je, že většina si vůbec neuvědomuje nebezpečí situace a vehementně by popírali, že věří nové teologii. Tím nechceme říci, že tito zmatení lidé věří každému bodu augustiánské teologie. Všechny její body najednou vlastně nepřijal nikdo. Například nepřijali učení o křtu nemluvňátek nebo věčně hořícího pekla. Avšak v otázkách, jako jsou předurčení, jednou spasen, proždy spasen, nepadlá přirozenost Kristova, dědičný hřích a věčná jistota, vidíme signální znamení nové teologie v myšlení a kázání mnohých v církvi adventistů sedmého dne. Tyto postoje silně překrucují pravdu a poskytují půdu pro současnou neplodnost církve v západních zemích. V téže době, kdy vedoucí církve jednali o fordových sporných bodech, oponovali současně učení Roberta Brinsmída, jiného Austrálna, který byl vyloučen z církve ASD koncem let 50. a v letech 60. učil tomu, co sám nazýval probouzející poselství. Toto poselství bylo soustředěno na dílo svatyně a zapečeťující službu Kristovu. Počátkem 70. let však prudce změnil směr tohoto poselství. Přijal mnoho z učení z evangelického protestantismu a nacházel se stále více v souladu s augustiánskými pozicemi, které přijal Ford. Zcela zjevně bylo provedoucí církve obtížně zamítnout teologii Fordovu, protože byla více než deset let používána k tomu, aby oponovala učení Brinsmeadovu koncem 50. let a v letech 60. Přesto však bylo jasno, že Brinsmead byl persona non grata, nežádoucí osoba, a tudíž mnohem snadněji zamítnout pozdějších letech 70. se ovšem Brizmídovi pozice již natolik vzdálili od Fordových, že byl blíže k veřejnému zamítnutí základních pravd adventistů sedmého dne, jako jsou poslušnost božího zákona nebo závažnost přikázání o sobotě. v logický postup jej přivedl mimo Fordova stanoviska. Téměř desetiletí po Gleiser Weave zapomínala církev řádně předkládat otázku o sprvlnění zvíry. Jak publikace, tak i kázání a přednášky o poselství roku 1888 vykazovaly znepokojící nedostatek pravého pochopení tohoto poselství. Někteří autoři se také dali do revize dějin v nebezpečné snaze sjednotit poselství roku 1888 s koncepty nové teologie, O nepadlé přirozenosti Kristově a životě bez vítězství. Takové pokusy jsou ovšem pustou intelektuální nečestností nejhoršího kalibru. V poselství roku 1888 nemůže být nalezena ani stopa nové teologie. Mnozí si nejsou jistí, kterému Kristu vlastně slouží. Nejsou si jistí, zda Bůh má tu moc dát jim vítězství nad Říchem, či zda ji nemá. Nejsou si jistí ani tím, co vlastně hřích je. Význam poselství svatyně a vyšetřujícího soudu je jim nejasný. Svěcení soboty ztratilo mnoho ze svého účelu. Všeobecně šero se usadilo nad mnohými v církvi, což zastírá přesnost a jedinečnost posledního poselství pro svět. Musíme však s vděčností uznat, že v první polovině 70. let bylo vyvíjeno mohutné úsilí o biblické oživení a biblickou reformaci. Pod vedením Roberta Pearsona se v roce 1973 a 1974 zaměřili výroční rady generální konference na nádherné zásady o zvíří. Tato živá poselství byla podporována velkými výzvami nakladatele Reviv and Herald Keneta Wooda a byly vydány zvláštní články k osprvlnění zvíry. Množství těch, kteří proti těmto v pravou chvíli napsaných kristocentrickým výzvám povstali, bylo znepokojivě velké. Chceme čestně a věrně o těchto věcech hovořit, dokud bude mezi členy církve zmatek a dokud není jednota v pravdě a posvěcení. Pravda Biblí podpořená musí být a také bude znovu vybudována v církvi Adventistů sedmého dne.